Takže čau tady lidi, vítám vás u mého dalšího videa z Madrunneru po dlouhé době. A dnes jsem tady společně s mým bráchou. Čus. A dneska si zahrajeme DLCčko do Valley. Vezmeme si asi tady ty velký auta, protože tady s tím malým bych asi nic moc neodvezl. Tak takový malu. Ten film mi ubývá jak sekundy. Mě taky, no. Jako to je jako takový, jakože... To je dobrý. Jo. A pamatuješ si ještě to, že Včkem se přepínáš do toho modu, jak se tam jako dělají různé ty opravy a to je to, jakože normální. Já taková před chvilkou jsem to mačka, protože jsem si myslel, že to je first person. Se dává tím pravým tlačítkem na myši. Jo. Kámo, topovka. To tak tam zabíjá, když se na to podíváš. Zepředu. To je to hodně zabijácký. Jo. Doufám, že těch 8 kol nám pomůže jako tady nezapadnout. Jo. To je asi jako celkem dost těžký tady to auto, takže to nevím, jako jestli bychom se tady zatáhli o nějaký stromek. Jako asi. By musel být jako nějaký hodně dobrý strom. No, to asi jo. Ale je to pomalé. Jo. Já to do tebe trošku nabořím, snad ti to nebude vadit. No já jsem se tady o něco zasekl. Co musím vytáhnout? Tak to je pohoda. Nebo mám zkusit ten navrh a pak tě vytáhnout? Ne, já to zvládnu. Ne, to je trošku. Ty tam máš strom zaseklé mezi kolama. Já vím, tak co s tím mám dělat? Já nevím. Já to je takový klasický, že se ti zasekne strom mezi kolama. Jo. To tady stává celkem často. Jo. Já si tady udělám zastávku a zajedu pro ten waypoint. Takhle. A jedu. Stromek, dobrý. Počkat. Doleva nebo rovně? Doleva nebo doprava? Já bych jel doleva. Kdyby si mě tady přestal narážet a tlačit, bych se možná aj otočil, ale takhle se asi nevytočím. Já tebe jenom najedu. To je pohoda. Tak zajeď. Aha. Tak jedu. Jo, tady ten waypoint. Ten bych tady sebral s dovolením. OK. A tam vidím nějakou kadiboudu. No to asi nebude garáž úplně. Tak půjdem do ní? Ne, tam bych úplně nechodil. Ne. A jo, já už vidím tu garáž. To takový malý, no. To nejde moc vidět. Tak a odhaleno, počkej, já se podívám. No, nice. Unload, ale si unload, ne? Jo. Jinak. To a co máš tady za auto? Tady mám nějaký... Má to 4 kola. Nejspíš. Aha. Přepni si to. Jo, to mám taky. A jo, to je dobrý. A to je teda dobrý. Jo, mimochodem, toto je taky z nějakého DLCčka. Jinakší Trabant. No. Nevím, jestli přesně starý tohodle. A jeď. A jo.
Jestli vyjedeš tady, tak ti to opraví. A co tady nemůžeš dát? No, já to vezu do té další garáže. Jo, ok. A nechceš něco vzít? Nevím, co. Asi ne, asi vezmeš. Ještě v té lockstation. Jinak napište do komentářů, jestli chcete i další videa z téhle hry. Protože máme ještě další dvě DLCčka, které můžeme vyzkoušet. A kam teďka jedeme? O, jedeš dobře, jo. Teďka jedeme do té další garáže. Já si tam přivolám tady to auto, co máš ty, pokud to půjde. Pokud ne, tak tam s tím dojedu. Vezmeme si tam takový ty návěsy na ty Klády a pojedeme pro Klády a odvezeme to do Lumbermill zase. Okay. Ale tak to celkem valím jako. A právě ne. Dobrý valíč. Já vím, jak mě tam dohádíš prostě. Počkej, nebyl tady někde ten waypoint? No jasný, to už jsme přejeli. Počkej, mám tam jet? Jo. Ne. Ale jo. Tady nevím jak, ale zasekl jsem jít do oblatníka veliký strom a už jsem se vytáhl, takže to vy. Já už jsem plus aj světla. Tak. Nice. Tak, máme už všechny. A právě teď jsem byl do toho. Tady. Jo, my už máme asi všechny garáže. Oh, nice. 257 litrů. Jsme konečně natankovali. Můžeme jet. A teďka jedeme teda pro Klády, ne? Jo. Okay. A to je v tým Lock Carriage? To je v Lock Stationu. Jo, okay. A pak to odvezeme do Lock Carriage, ne? Ne, pak to odvezeme do Lumbermill. Ježišmarja, Lock Carriage je vlastně to, co teďka vezeme, že? Jo. A jo. Pak to odvezeme do Lock Carriage, ano. Tak to je povoda. Jo, počkej, já si musím přepnout na Medium Lock Trailer, aha. No jasně, právě. Dobře, tak si dám Medium Klády, dobrý. Já jsem se lekl, co se tady děje. To se stalo i minulé, jak jsem říkal, what the fuck, že se to můžu nabrat, ten z takovýho, ne? No, tak teďka, přesně to, co jsem říkal, teď se tady s ním nevytočím, ještě tady nenajížej. A jo. Ale ne. Zase hodinu tady otáčím ty kola, takže to je taky dobrý. Já doufám, že už nebudu muset jít pro nějaký waypoint, to bych se zase zasekl hodinu. A to by nebylo dobrý. Jako ty to máš rád, takže jako bys byl rád. To nevím úplně. Aha. To nevadí. To se poladí. Tak tady už budeme zabočovat doprava. OK. Neboli zatočovat takzvaně. Jako otočovat. Tady budeme otočovat. Takový to otočování klasicky. No, taky to klasicky otočování. Tady jsou poházený Klády po zemi, takže to není úplně ideální. Ale kousek tady už je cesta. Okay. A jako zatím to jde celkem hladce, jako. Jako jsme asi, tady... až se dívím. Ale zatím máme dost benzínu. To bych každej, akorát já jsem se tam rozsekal, jak jsem tam šel pro ten waypoint, takže já mám trošku ubrané té výdrže.
No, je to jako v pohodě. Akorát jak jsem to tam projížděl hodinu, ten les. Ale ne jak minule, že bychom se tam zasekli někde a já jsem musel brát nějaký další auto, abych pro nás potom dojel a vytáhnul nás. Ježiš, si pamatuju, jak jsem se tam zasekl já s tím autem v té bažině. Mhm. Vysoký asi nebyl úplně dvakrát nadšenej. No to ne. A jak jsem musel brát tu cisternu, tak to bylo taky dobrý. Ano. A jak ty se tam překlopil? To bylo ještě nejlepší. A tak to z ní jsem musel dělat. Pomalu. Ale tady už to je. Lumbermill. To jsme to celkem hladce objeli jako. Tak jo. Bych nečekal. Tak. Arnold. Nice. No je to zandaný teď ten Lumbermill. Jo. A tady je ještě další. Naproti jeden. Tak konečně jsme dojeli tady do Lumbermill. Vyložili jsme klády. A toto je konec tohoto videa. Dejte like, odběr, sdílejte. A zatím čau. Čau. Pokud dáte 24 000 lajků do 24 hodin, tak natočíme další video z DLCčka a bude to dobrý. A pokud dáte 10 000 lajků do 10 000 hodin, tak taky něco uděláme.